nazdar, čau, ahoj. Tak 6. kolo ligy nás čeká. Po tom vydařeném 5. kole jsme poskočili z 31. místa na 22., což je paráda. A bude teďka potřeba brát další 3 body, jestli chceme se dostat do toho playoff. Bude to těžký, jiná šance bohužel není. A čeká nás to teda zítra v 19.00. Zejdeme se klasicky nějak dřív, někdy mezi 6:30 a 7:15. A v 19.00 to odpálíme, takže doufám, že dorazíte fandit. Důležitý 3 body. Teďka už to bude jenom těžší a těžší. A já doufám, že budeme ready. Blbý je, že internet nám pořád nezapli. Nevím proč, dneska tam bydlící jde nakopat do držky, protože už porušili smluvní podmínky. Takže to teďka budeme řešit, tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně internet tam zatím nejde. A nový gamepad taky nemám. Hodně záleží na tom, jak dneska dopadne zápas Litvínov Zlín. Takže všichni dneska fanděte Zlínu, hokej, protože pokud Zlín vyhraje, pak tam jsou ještě 2 zápasy, ty jsou jasný, ale Zlín musí vyhrát, abych vyhrál já 3000 a mohl si jít za litr koupit nový gamepad a hrálo se nám o 70% líp. Protože s tímhle gamepadem je to prostě těžký, jak už jsem říkal, byl mne tam střílení analog a prostě není to úplně ono. Každopádně nevymlouvám se na to, i s tímhle gamepadem jsme dokázali vyhrát 3x po sobě, samozřejmě ten soupeř byl trošku slabší, měli jsme štěstí, ale jak říkám, internet a gamepad zítra pořád v ohrožení, takže dneska fanděte Zlínu a zítra fanděte mě. Takže jo, těším se na vás a vidíme se zítra před 7:00 a v 19.00 6. kolo ligy. Jdeme si pro další 3 body, protože Vegas je zatím bez porážky. Vegas, baby!